V neděli 3. října se otevřely jinak zcela nepřístupné půdní prostory kostela Nejsvětější Trojice v Bohuslavicích. Tato barokní dominanta stojí v této obci již od roku 1747 a je nejstarší zdejší stavbou. V letošním roce se zjistilo na jaře, že zatéká do presbytáře a ta voda, která se dostávala do podkroví, mohla zapříčinit nevratné poškození vzácných frezek, které jsou v našem kostele, které zotovil opavský malíř Lassler. Vzniklou situaci jsme několikrát konzultovali společně s otcem Kazimírem Bubou a nakonec po vzájemné konzultaci a dohodě jsme přispěli k tomu, že se rozhodlo, že celá ta záležitost se bude po vypracování projektové dokumentace realizovat. Rozsáhlou opravu střechy kostela provedla firma Burda Stavby společnost s ručením omezeným ze Štěpánkovic, která zvítězila ve výběrovém řízení. Co se týče výběru inženýrského dozoru, tak mě napadl pan Josef Zavadský z toho důvodu, že jsem věděl, že koordinoval a řídil opravu střechy kostela v Dolní Benešově. Po několika měsíční práci byla oprava střechy úspěšně dokončena a výsledek byl představen místním farníkům. Opravu jsme přesně nad presbytářem, tady v těchto místech je oltář. A tady ta část z této strany byla nejvíc poškozená, začalo tady zatékat, bylo nutno udělat opravu. Tak ono se ve skutečnosti měnil k barokní krov nad presbytériem, nad oltářem. Celé té střechy. Krov se vlastně měnil, dá se říct, původně to bylo, že se to tak ze 40% to bude měnit starý za nový, ovšem když se začalo potom demontovat, tak to vycházelo tak asi na 80%. Objekt kostela je památkově chráněn, proto veškeré práce probíhaly pod přísným dohledem památkářů. Tam se památkaři na to dost dbají, aby to bylo původní. Ve stručnosti, že tu nesmí být žádné kovové prvky, které ty tramy spojují, takže je to všechno ty dlaby, čepy, to všechno musí být původní. Na financování celého projektu se podílelo velké množství dárců. Pro obec je velice důležité, že farníci přispívají na opravu kostela významnými částkami. Já bych chtěl tímto poděkovat všem dárcům, kteří přispívali na opravu střechy tady nad presbytářem. Střecha se financovala z dotace místní akční skupiny 650 tisíc, 300 tisíc darovala obec, 155 tisíc darovali místní podnikatele a zbytek financí do 1 600 000 financovali farníci, za co jim patří upřímný dík. Věřím, že stavba bude dalších 300 let minimálně stát. Z Bohuslavic Eva Jilková.